Ale na druhou stranu, když jste tady, já takovouhle šanci tak často nemám, Patriku. Jak potřeba, že jsme si trošku zkusili ten repík? To si určitě nedám. No ne, tak vy byste dělal, jak jste zvyklý, normálně. Ale podvratník si dám svůj. Bych vám dal mikrák na to. Aha. Já mám svůj. Oni nám šoupnou, počkejte ještě, oni nám šoupnou něco, ale jich potřeboval takovou základní školu, jako jak na to. Jako ten, já to mám nakoukaný, to čumím furt, ale teďko, že bych si to s váma zkusil, abych chytil ten drive nebo něco. Najlepší je na to jablková dětská výživa. No to nemám právě. Lebo 100 000 euro. No to si myslím. To si hrábnem. Ale já bych to viděl tak, že já začnu, vy mě odpovíte a budeme si rapovat jako dialog prostě. No, improvizace. Jsem zábil. Já nemám otce, já jsem cigáň. Já taky. A teď mě řekněte, teď máme jako do rytmu normálně. Nebo zkuste něco. Je trošku míň, ať jsme slyšet. My se neslyšíme, musíte trošku míň, tak, aby jsme se slyšeli. A začněte vy jako profik, tak, jedem. OK. Nazdar. Tak dělej rytmáči. Čekáme tu jako kakáči. Tak pojď, kocoure, pojď. Som tu vyjebaný monopol. To zpívám já, bracho. Louis Vuitton penaženku som si rozopol. Nemyslíš si, že když to takhle sypeš, že se z toho podělám. Něco ty tě řeknu tady za nás, za všechny starší kluky, jo. Já tě jebu tě. Tak pojď, jdeme dál. Najdražší auta, najdražší motorku, najdražší bicykel a aj trojkolku. Jediný na Slovensku, má milion videný, toto som dosáhol za pojebanej 10 dní. Taky něco na mě, nemůžeš furt žvanit jenom ty. Já ti taky něco řeknu, já jsem někdy taky kokot, člověče, a jsem z toho sám překvapený. Najdražší klipy točím já. A nejsou potřeba, ne? Rytmus!